Rok 1999 byl posledním rokem vozů třídy Super Turismo na německých okruzích. I když několik továrních týmů odešlo, na dramatičnosti to šampionátu neubralo ani trochu. Právě naopak. Celou sezónou se táhl tvrdý souboj Christian Abt versus Uwe Alcen a Audi versus Opel. S blížícím se koncem sezóny se boje na trati přiostřovaly a vše vyvrcholilo v poslední zatáčce posledního závodu. Chcete vědět, jak vypadal rok 1999 v německém superturismu? Pak si nenechte ujít hodinové sestřihy toho nejlepšího ze všech závodů na programu Sport 5.